Takže čau lidi, tu je Sebastian Varu, uměleckým jménem samozřejmě, jak by ne. A já vás vítám u dalšího dílu, konkrétně, teďku abych nekecal, 19. naší gameplay série ze hry Doom Eternal. A jsou dvě zajímavosti, které se vlastně mění od tady tohoto dílu, a to je, že vlastně odešel mi první program, vlastně, teda ne první, už druhý vlastně program na natáčení, který mi odešel během vlastně streamu na vlastně Halo Reach, co vlastně byl. Takže bohužel jsem musel zaimprovizovat a udělat Oriho. A ano, tím pádem mi odešel i Halo Reach, takže to byly dvě věci, které mi odešly. To je jenom takový fun fact. A další věc, co je celkem fun fact, tak je, že vlastně teďkom mám už třetí nahrávací program, jakoby za celou dobu, co teda jako dělám content. A takže tohle, vlastně celý tenhle díl je už přes novej, tak doufám, že to teda nebude blbnout, stejně tak jako Ori, tak to byl první stream, tohle je první video jako gameplay. Takže doufám, že to bude v pohodě. A třetí taková věc, tak je, že mám nový mikrofon. To jste potřebovali prostě slyšet. Ne, nebudu dělat ASMR, sorry. Ale jako ten mikrofon je celkem dobře citlivý, takže vlastně já bych potom mohl klidně úplně v pohodě dělat úplně v pohodě bych mohl dělat vlastně možná streamy s mým krákem, ale nezaručuju 100% úspěch. Takže já myslím, že bychom měli mít všechno v pohodě. Neměl by být téměř žádný problém. A já jsem si to teď vypl, ty vole, že jo, zvuk. Já jsem takový idiot. Jo, vypl jsem si zvuk kvůli tomu, že jsem měl daný. Bože. No, nevadí. Anyway, mohli bychom se do toho pustit, že jo? Pořád takhle, pořád se v tom programu ještě učím. Pardon. Neumím všechny věci. Stejně tak i s tím mikrofonem. Bude to rozladěné, ale jak jsem to testoval, tak pravděpodobně ten zvuk by měl být mnohonásobně. No, nemůžu říct kvalitnější, možná že bude, ale rozhodně jako je citlivější, takhle to řeknu. Takže já prakticky můžu se takhle postavit, jít kde si tady, úplně mimo ten mikrák, a stejně jako mě půjde konečně slyšet. Takže já mám takový dojem, že prostorový zvuk by to měl mít celkem jako slušný. Hele, sorry, prostě potřebuji potom se podívat na tohle video, abych viděl prostě, jak moc to je, než je broken, ale spíš naopak, jak moc dobře to jede. Každopádně, abychom se vrátili k samotné sérii Doomu, tak vlastně skončili jsme vlastně po Tarznabad a konkrétně jsme se vlastně vrátili zpátky na Fortress of Doom, i včetně Crucible. A teď, abych nekecal, jo, mám takový dojem, že jsme si vyzvedávali Crucible. Unmaker, že jo? Já mám takový dojem, že by tam měl být. Teď fakt nechci kecat. Já tady nám musím jenom říkat, že vlastně jestli ještě si chceme něco vyzvednout z tady tohohle hubu, než půjdeme na misi, protože se tady od této chvíle, co potom prolezeme tím portálem, již nevrátíme. Jo, takže ale na tomhle hubu prostě nám zůstalo, no máme 4 baterky, jsou tu 2 Predator suity, zadek máme vybraný kompletně a já si teď nejsem jistý. Jo, my už máme Unmaker, už ji tady vidím. Už ji tady máme, takže to je v pohodě. A já jdu blbě, že jo.
to je nič. No, dobrý. Tak. Samozřejmě díky tomu, že mám nový mikrák a nový natáčecí program, pardon, nahrávací program, tak jsem přemýšlel, že bych mohl udělat takové, dalo by se říct, krátké video, takovej jakoby, ne informační, ale spíš do série Bavíme se o, protože tam už, no, tam to prostě, to je jako mrtvá série, která by možná nebylo špatné, abychom ji oživili, protože jej, určitě, teď se to konkrétně hodí, vzhledem k tomu, že za chvíli budeme mít Doom Eternal projety. No, za chvíli. Jako s mojím tempem zase to bude za pár měsíců. Ne, dělám si srandu, bude to jako fakt víceméně kde teď. My teď půjdeme vlastně do pekelného města Nekravol, kde vlastně jsou rádoby dvě kola, Nekravol 1 a Nekravol 2, to je jedno dvě části takhle udělané. Pak nás čeká něco, co jste ještě neviděli, kde žádný člověk, ani démon, ani prej údajně Sentinel nikdy nebyl. Což je Urdak, neboli, nevím, jestli to je konkrétně název města, ale je to prostě uvnitř toho andělského reálmu. A třetí, teda ne třetí, ale potom se vrátíme na místo, kde nás to z Urdaku zavede, protože to vám nemůžu říct, kde to bude, jelikož to by byl motherfucking big spoiler. No už ten Urdak je tak spoiler, ale hej, už tam Canmaker byla. Ale v poslední misi je něco, co jsme rádoby doposud ještě neviděli za náš průchod a máme vyzbírané všechno. Protože to je úplně v pohodě. Poslouchám, něco slyším, ale nevím, co je dobrý. Sorry za takové zdržování, už na to jdeme, už jdeme na věc. Na teleport tu nekravilo. Tak. To je tak, když jakoby máte zrovna, nemáte teda období, kdy byste byli sami doma a po baraku vám chodí people, kteří mluví a nikdy nevíte, kdy vám vezou do pokoje. Protože ano, i tohle se může stát. A to by bylo velice nepříjemné, aspoň teda pro mě. Jo, a tady ten soundtrack, ten jede. Nekrohol, the city of the damned. A jo? Vítám vás opět tam, kde jsme byli téměř na začátku hry. V pekle. Jenomže my jsme tenkrát byli, kde to máme, někde tam, prý daleko, bylo to daleko, vlastně potom jsme šli do Exultie, do Sentinela prvního. Tak, já jsem si říkal, že tu něco provozlo, taky, že to bude provozat. Tak. Kdyby náhodou, tak to, že teď v tomhle díle by byl zvuk úplně broken, kdyby byl zvuk fakt jako těžce broken, že by mě nešlo slyšet, nebo tu hru nešlo slyšet, nebo cokoliv, tak se nedívte, je fakt toho dost, co by to chtělo ještě mouchy vykytat, jak se říká. Armor? Aha, my máme poslední. No tak to jo. Za chvíli budeme mít všechno. To je dobrý progres. Jak jsme vlastně na tom s progresem? Arsenal. Tady to máme. Aha. Logonburst. Máme Remote Detonate. Arbalest máme. Mobilní tureta. No. Jasné. Vánoční BMGčko. To ano, to tam bylo. Tyhle, co já bych mohl vylepšit. No já to nadbudu, kdy to nejdu, ten je celkem v pohodě. Ten používám v těch těžších úrovních častěji než ten Lock on Burst. Teda záleží jak na kterého demona, ale
potom jak je vylepšený a masternutý, tak je mnohonásobně lepší, takže to se vyplatí ještě víc. Ale co by to tak chtělo? Máme ještě 5 pointů, tak to narvem. No, narvem to. 5 pointů, o, přesně, děkuji. To mi bude stačit jeden, to bude za chvíli. Jo, a vlastně máme ještě ten jeden coin. Těch tu ještě bude teďkom dost. Aha, dobře. To jsem ani nečekal, že udělám. To bylo tak trošku... To bylo trošku lepší propracování. A dostal pěknou ranu do držky. Jinak ještě taková jedna malá vsuvka, nevím jestli to jde poznat, ale trošku jsem vylepšil vlastně vzhled hry. Takže, protože vyšly 3 vlastně sady shaderů, což vlastně vylepšuje grafiku a trošku jsem si poradil s nastavením, takže by to mělo být technicky za to plynulejší, ale nevím jak to půjde poznat na videu. Každopádně, v té hře to jde poznat. Až. Asi nechám remote detonate, vezmu si arbalest, protože... Tak. Au. Dobrý. Chill. Na, vítám. Já vím, co jsem zapomněl. Já jsem absolutní idiot. Já jsem zapomněl časomíru. To byla poslední věc, ty vole, jak já jsem mohl zapomenout na tu jednu z nejdůležitějších věcí. Já bych bez tak jel celé kolo, aniž bych si všiml, kolik je hodin. Tak. Prostě, já nevím, jsem nadšen, jsem zmaten a jsem v řiti. A takhle no. Takže počkejte, jenom chvilku, momentíček, já se jenom tady rychle podívám ještě, jak dlouho to máme. 12 minut už? To si děláš prdel, ne? Už je 12 minut a to jsem teprve na začátku kola. What the f... Ok no, dobrý. Tak to abychom se mohli pohnout prdeli. No, tak hold prostě to bude mít víc jak 30 minut. Bohužel. Nedá se nic dělat. No prdeli, no jo. Já jsem až moc ukecaný někdy. A to jsem ještě prakticky nedopil kafe. A vlastně jsem ani nezačal. Takže ok, úplně v pohodě. Jo. Jsou efekty ty vole. Tohle jsem se třeba předtím nevšiml. Ale teprve až teď, jak je trošku vylepšené to světlo a všechno, tak jo, vypadá to sakra dobře. A ještě nemám ten bot punch vylepšený. Tak. Yes. Já bych mohl požít. Konečně poprvé to, co jsem ještě nepoužil. No, nepoužil. Mimo teda. To, ne, tohle používat nebudu, to je zbytečné. Momentálně. Tak, hop. Hopap. Aha, úplně vedle. To byla trefa. Nemůžeš zapřít. Ty vole, ten kvad damage. Jak dva ty šupy, to je nadhera. Proč mi to furt hazí? Ten animaker do té ruky. Jsem nechtěl být zprostý, ale prostě dojdou vám náboje do jakékoliv zbraně a první zbraň, co vám to narve do ruky, tak je Unmaker, protože nevím proč. Ale použili jsme Crucible, který, no, já jsem prakticky nepoužíval za celou dobu nikdy. Nebo takhle, ne, špatně jsem to řekl. Ne, že nikdy jsem ho nepoužíval, používal jsem ho. Jenom, že to je to samé jako s BFKčkem. Zapomínáte na to, že vůbec ho máte. Vy zapomínáte na to, ne to, že ten Crucible vůbec máte, jenomže největší sranda přichází v moment, kdy hrajete DLCčko Asian Gods 1 a zjistíte, že tam vlastně ten Crucible není. Když ho zrovna potřebujete. Takže... I když ho nepoužíváte, tak ho vlastně používáte furt. Nebo aspoň ve vaší hlavě. Tak, proč mám tohle? Výborně. Au. Trošku jsem se tady bouchnul. Kvůli, co jsem to chtěl říct, ne že statickým úpravám k prostoru, ale, no dalo by se to tak říct. Dobře, jsem to si zatrošil úplně za něho, ale
Wow. Mhm, jo, jasně, tak to byl nejlepší skok ever. To by za ní mohl být olympijský skok. Dobře, dobře. Méně dobře. Výborné. Úžasné. Počkat, já mám být vylepšený ten? Užáme tu master? Challenge? Nebo ne? Já jsem totiž dlouho na tomhle save slotu nehrál, takže jo. Jo, dobré, děláme. Já si to musím prostě ověřovat, protože fakt jsem dlouho na slotu z YouTube nenahrával a nehrál jsem ho, takže jsem byl trošku teď zmatený, kde vlastně jsme s progresem. Bloodswamps, hej. Jo, tohle vypadá hustě. Pardon, jsem si tady ještě dával kafe. Snad to nešlo slyšet, ale když tak, tak se omlouvám, že vám dělám chudě. A tak to potřebujete víc, jo. Víš co? Potřebuješ kafe. Aby se udržel. Tak. Takže před námi je Kalibas. Na kterého nemám náboje, doha, jo. Dobrý, no. Nebo teda mám plno nábojů, jenomže ne do té zbraně, kterou bych zrovna potřeboval. Yes. Není yes. Armor, yes. Tak to jsem si zebral mega armor a zůstalo mi 23, super. Boom. Dobře. Skoro to vyšlo. Aha, já se tady zase potapím. Tohle já nevím, co... Na tyhle očka zabírá nejvíc. Uchopitelně jako ta balista, jenomže... Dobře. Kde je ten... Kde je zrovna pin elemental, když ho zrovna potřebuji? Který tu vždycky mě otravoval. Toxicky. Poslední. Dobře, dobře. On povědí, on to bude on, jasné. Pojď. Co? Co to bylo? Ale dobře, dobrý save. To mám víceméně dvakrát bonus na boju, protože jsem trefil Empower Demona a zároveň jsem ho ještě říznul motorovku, to je prostě úžasný pocit. Dobr... A tady tuhle arenu tak nenávidím kvůli těm potapějící jsem... blbostem. Aha. Dobře. Trošku větší. Dobrý fly. Dobrý. Vyboré. Jenomže ten pin elemental už tu ještě zůstal. Jako já bych na něho celkem vždycky za to mohl vykašlat, jenomže nikoho nenechám živého. To prostě je jasné. Aha, tu je jenom toto, tu je jenom armor, dobře. Tady je tlačítko, proč asi? Jo, já to vím. Bohužel, teda bohudík. Protože se vracíme zpátky do kolejí, jako v Doomu dvojce. Co se chtěl podívat, jo, challenge, tady. Jo, takhle, takže, tak to je dobrý, že jsem to použil, ten Crucible. Stejně ho použiju. Na toho dalšího animaka, co tam bude. Proč se to pustilo samo? Ale mě to zajebalo. Dobrý multikill, výborný. A dokonce i, to víš, jo. Pojď. Na toho druhého to netrefilo, dobře. Tady pojď. Vyborné. Aha, podívejme se. To jsou coin Toyovića. Tyhle, to je těch coinů po tady té mapě. Budu jenom je coinový židák s takovou. Automapa, i když ji nepotřebuji, protože vím všechno, kde je. No, všechno, dobře, hold up.
tu se zastavím, protože nevím všechno, kde co je. Ale vím, kam mám jít, takhle bych vám to řekl. Smooth. Pohyb. Ale dobře, ještě ho to trefil trošku. Kde je ten, koho hledám? Ten druhý adept na Crucible. Proč se biješ? Au, au, au. Ne, to nejsi ty. To by se nebylo. Kde je druhý adept na Crucible? Dobré, ale toho vypleši to mohlo taky sejmout. Nebylo by to na škodu. On se tomu vyhýbal. No pojď. Tu máš bazén, ty vole. Jo, a zrovna. A dost. Ty dostaneš můj oblíbený glory kill. Protože už jsem se ho naučil používat. Ups, to mi trošku ujela ruka. Ale kde je ten můj... To nejseš ty. Ani ty. Kde je můj oblíbenec? Na... Krusy. Ty vole, přes to tlačítku jsem myslel, že to spustím, ale ne, dobrý. No ale plamenuje téma, no. Dobrý, no. To jsem nechtěl. Kde je můj druhý adept? Doprdele to bylo vedle. Výborné. Pojď, punch. Dobře. Ale já tady umírám. Trošku. Kde je? Tu vůle, to Ligor modu. 44. Dobrý, progress. Good. A, už tady někde je. Myslím ho tu... Takže zahlídl, ale už na mě atakoval. Kde je? Tady jsi. Díky. Tak dva nejtěžší animace jsou kill. To mě potěší vždycky. Ještě tady furt jde být. Ještě pořád? To mi nějak nevychází. Odkud to bylo? Aha. Však to teďko nebylo. Bum. Dobrý. Až to furt jde být. Však to už je jenom tenhle... Ježiš, on se tu zase k tady tenhle jste nemohovat. To vždycky miluju, jak přes celou arenu musím hledat prostě toho posledního demona. Abych mohl jít dál. Jako tady tohle je ještě v pohodě, sice jsou to dvě podlaží, ale není to zas tak velká arena, takže v pohodě. Časově jsme na tom jak? 25 minut možná? Jestli to odhaduju správně? Mělo by to tak nějak být, že? Empower Demon? Nepovídej. Ukaž. To jsem nechtěl, já jsem ho chtěl. Chtěl jsem mu ustřelit hlavu tím jeho kanonem. Už se mi dlouho nepodařilo. Cestě. Já jsem ho trefil přes ty schody. Ne. Hopla. Ne. Ač. Já myslel, že to ještě ustojí, no, nevadí. Dobrý, no, tak stačí jenom granát. Já se to musím poškrabat na hlavě. Hopla. Tak, hopla. A hopla. Dobrý. Tady ještě... Jo, ten je nahoře, ten skryt, dobrý. Už jsem si říkal, jestli to je ten spodní nebo vrchní. Duše jsou připraveny na extrakční proces nějaký. Velice zajímavý. Dobré vědět. Bav to ten. Nice. To není teda. Není to nice. Bav to ten nikdy nebyl nice a nikdy nebude nice. A jestli v Ishingards 2 udělají bav to ten, bav to temu. Tak jo. Už i takovéhle zvrhlosti vymyšlí fanoušci, aby byl dům těžší. A ne. Fakt bav to ten, to vám nežeru. To bylo celkem rychlý. To jsem se předtím s tím tolik rozčiloval, když jsem to hrál.
zvláštní. Dobrý, no. Já si potřebuju dostat, jo, do blbě. Teď už to nestihnu. Nestihl jsem pak. Oh, hello. Jak se vám to daří? Moc dobře nevidím. Okej. Tu máme jednu stranu. Není nad kávu. Nějaká zvláštní. Už to funguje? Ne. Prosím, ne. Here we go again. Budu úplně uskakaný idiot. Hej. Dobře, save. To bylo to teďko. Kde je? Hej, ze zadu. Vážně, bráško. Jasné, pojď na mě, ty vole. Já nic nevidím. Já se vám musím přiznat, že fakt nic nevidím. Dobře. Méně dobře. Úplně vedle. Mhm. A nemám ani pol minut, super. Až teď. Až teď, když zrovna. Když jsem ho potřeboval, tak to nebylo. Dobře. Šuklové, ty vole. Hej, však ti zablízkují oči, ty hovadu jen. Kde je? Kde se zběžil? Dobře. Méně dobře. Kam se z toho točil, prosím tě? No tu jsem, pojď. Hej, ale kolik toho vydržíš? Raško. To už není možný. Kde zase je? Dobrý běh. Sorry. Se ti umluvám. Ale dobrý sprint tam hodil. Počkat, co to jako měl být teď? OK. Dobře. Můžu to nějak brát. Jo, tady je vlastně ten secret dole, který jsem hledal. Ještě ne. Na schvále. A dobrý, už jsem tam spadnul. Už jsem myslel, že spadnu dolů. Tam jsem skočil trošku rychleji, než bych měl. No. Já si nemůžu pomoct, ale já tu mám tu kavu, ty, já se neubraním, pardon. Kavový mají nějak, no. Hop. Hop. Ne. Co to mělo být teďko? Já myslím, že jsem spadnul. OK. Zajímavé služby tady v tom pekle mají. Měli byste si tyhle toho opravit, jinak by tady někdo přišel k úrazu. Jako by mě to sralo, že? Já mám jenom dva extra lifey. To mě fakt tak rozstojilo. Já tam nechal... Tam je jeden secret a... No jako tohle mě neštve, ale mě štve ten secret. No, já teďku přemýšlím, jak se k němu vlastně šlo dostat. On je tady zatím. Jenomže tam byla cesta. Jo, odtamtud. Tam se dalo dostat. Nějakým... Co to je? Co ty tady ještě děláš? Sorry, jako... A jo, já jsem odevřel ty dveře. Já jsem byl. Pardon. Vlastně počkat. Já dlouho natačím. No, jako je to dlouho, ale... Však já už jsem na konci. Téměř. Ej, tak to vyšlo. Tak to zase jsme neměli tak velké ztráty. Co jsem čekal teda. Většinou jako ano, většinou to vyjde jakoby na tak hodinu. Jenomže teďkom s tím jako... Jak se mi ty dvě areny dařily, tak ej. Not bad, not bad. Možná proto je to nakrval na dvě časti, protože to je fakt tak asi krátké. Jako oba dva dohromady jsou krátké, to jo. Takže dohromady vlastně, jako když se spojí nakrvou jednička a dvojka, tak víceméně máte hodinovou kampaň. Myslím. Ty vole, tady to jede. Nevyšlo podle mých představ vůbec. Proto jsem si vzal balistu místo raketometu, který jsem právě chtěl. Explain. Ty vole. Dobře.
Není dobře. Ještě jsem dal z toho vrchu. Výborné. Není výborné. Že oni ví, kdy já prostě udělám něco, aby se tomu vyhl. Vždycky. Pojď na ně. Ano, děkuji. Raketku ti tam pošlu. Já jsem vlastně netrefil. Moji oblíbenci strašní. Úplně můj největší oblíbenec, ty vole. Dread Knight, fakt. Se to musí objevit. Zrovna v takovou skvělou chvíli. Jakoby dva Doom Huntři nestačí, co? Doom. Co jste kriplka, i kurňa. Ty asi. Dobře, ještě. To sice nebyla 360 kvá, ani 180 kvá, ale něco v tom slově smyslu to bylo. A já mám malou HPčku. 34, nice. Hej, jak odlodná je ta, no proto. Cripple kára, ty vole. Počkej, 39 furt. Však tam byly healthy. Mě říkáš, že jsem tak rychle přišel, ty vole. Dobrý. Není dobrý. Vůbec ne dobrý. Perfektní. No jo, já vlastně nepožívám vůbec tu plazmu, co? To jsem ještě neskoušel vlastně. To jsem nechtěl. To bych jsem chtěl. Ale... No... Tak... Jako ano, s tím Crucible můžete zabít jakýkoliv demona a já mám 4 poslední... Chce se mi používat, jako můžu vám ukázat, že jo, tu Anion, který jak silná je. Protože jo, je silná. Trošku víc. Ty vole, kolik jsem to do něho vyperal? 50 nabojů, skoro. Já jsem nezebral ani jednu lékarničku, co tady ležela. Zrovna když jsem nadával, že mám malou lápeček. Někdy fakt ty vole... Ty arény jsou tak blbě navržené, že ty lékarničky jsou tak v rohu. Je to ten zomb? Jo, tu je. Nechyt... Co musí to, prostě toho chytnout a zničit mi... mé armory. Teda jako z Midhooku samozřejmě jsem měl na mysli. Opla. Extra life. Jo, já jsem nepřišel ani o jeden. Nice. To je dobrý jako v poslední aréně kola. Nepřijít ani o jeden. Au. Au, dvakrát. Je, pardon. Trošku jsem tady se bouchnul. Já si na ten mikrofon musím zvyknout, ty vole, to je strašné. To je strašná krava jako ten mikrák. Oproti tomu, co jsem měl do teďka. Ještě když to je na ramenu, ty vole. Železné. Jak se do toho bouchnete, tak jo, trošku to zabolí. Je tam téměř nulová část jako z plastu. No, téměř nulová, ne, jako je tam trošku více plastových částí, ale jsme na konci kola. To je důležitější. Challenge 2? Jenom? Co jsem posral zas? Co jsem zase posral? Proč mám jenom dvě? A jo, tenhle byl rekyl na ten Doom Hunter. A naposledy, když jsem tohle kolo jel, tak se mi to povedlo úplnou náhodou, že jsem mu prostě dal glory kill. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně ta challenge tu je. A to jsem se na něj díval ještě. Dobrý. Paráda. A to gej. I progres je celkem v pohodě. Jsem vynechal jenom jednu hračku a album. Ale zároveň věděl jsem, kde to je, takže jenom už se mi tam nechtěl jít, protože jsme ztratili trošku více času. Každopádně, tady bychom to vlastně mohli zapíchnout, že jo? Tak jo? Asi jo? Já mám takový dojem, že tady to je absolutně v pohodě. Jak dlouho tu máme? No, 35 minut, to je absolutně v klidu. Tak jo? Já teda doufám, že jste si užili nový díl Doomu Eternal, abychom ho co nejrychleji dojeli. Doufám, že zatím teda mikrofon bude v pohodě i stejně tak zvuk hry a tady toto vybalancování takzvané. Já doufám, že všechno toto bude v pohodě. A snad teda u Necravolu dvojky se uvidíme. Protože jo, tohle byl Necravol a bylo to celé jedno kolo. To se ještě nestalo, že? Vlastně jo, u Gladiátora naposledy.
Ty vole, on to zase bude dělat bordel. Vlastně nebude. Nebo jo, nebo bude? Bude mi to dělat bordel? No, to ještě uvidíme. Na jak dlouho to vyjde. Každopádně, tohle byl celý nakravo jednička. Za půl hodiny. Takže, no, technicky za to za 15 minut, protože jsem 15 minut kecal úplně mávno. Ale já doufám, že jste si to užili. Takže tak či tak. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, na dislike zrte, napište nějaký super komentář a pokud jste zde nový, nezapomeňte odebírat. Já se s vámi tímto teda prozatím loučím a u příštího dílu, streamu, nějakého jiného videa, zatím teda peku zdar, nazdar.